Jmenuji se Martin Beneš, většina lidí mě zná pod nickem Spike a pocházím z Moravy, ale momentálně už rok žiju v Praze. Co se týká FPS her, tak jsem začínal u CSK, u 1.6 a potom jsem přecházel na Goučko a celkově se pořád držel těch FPS her s tím, že PUBG vycházelo, myslím, že březen, duben roku 2017, že před dvěma lety a ve výsledku, kdy vznikl vlastně PUBG, kdy PUBG vypadá úplně jináč, tak já jsem hnedka začal hrát a na tom jsem vzniknul. Můj nejoblíbenější hráč je hráč Ibiza, který hraje za tým Liquid a momentálně jeden z nejlepších mechanických hráčů asi na světě a je mi hodně blízký tím, že jak se chová, jak celkově vystupuje na veřejnosti, měl jsem tu čest se s ním několikrát potkat a hlavně ten jeho skill a celkově mechanika a to, jak dokáže zářit na PUBG scéně, je obdivuhodný. Esuba je pro mě tým, no přesně organizace, která tady už má neskutečnou historii. Je to jeden z týmů, který si myslím, že se dokáže postavit čelem k věcem a zároveň prostě lidem nabídnout, říct co a jak, má za sebou tu obrovskou historii a je to tým, který si myslím, že reprezentovat je čest. Moje pozice týmu, nebo aspoň já to, jak to beru já, tak je takový, aby ten tým pořád fungoval, držet takový ten týmový duch, aby tam nebyly zbytečné hádky, zbytečné konverzace v průběhu hraní a tak dále. Takže takový ten člověk, který prostě řekne ne, teď prostě dost a teď prostě musíme zamakat. A co se týká konkrétně ve hře, tak momentálně sniper, vzhledem tomu, že byly busnuty hodně sniperky v PUBG, tak se snažím fokusovat hlavně na to a celkově fragger a popřípadně občas scout, nějaký ten co-op, in-game meeting a tak dále. Občas zajdu do posilovny, případně si zaběhat, abych nějakým způsobem refreshnul tělo. I když to není tolik častý, jak to bývalo kdysi, a co si budem nalhávat, čím jsem starší, tím jsem línější, ale snažím se. Náš tým SUB můžete vidět na nejbližší akci Playzone Challenge, kde nám můžete klidně dojít a zafandit a potom vyvrcholení na mečer, takže kdo fandí, hashtag SUBavin.